Žám reality show. Já to mám vodku, ale... Jak volní hlas tají. Kanu, kopni, ne? Kopni. Postav si vrátku dávno. Nebo to je video. Kanu, kopni, ne? A tam bude komentář. No, když tak poníš vodky. Tohle jako... Já ne. Já ne. Já ne. Já ne. Odívej, kde jsi dělal? Tam plave, jako, hej. Kde tam plave? Kanu, kde tam plave? O, vypij, ne? Nezajímá. Dívej se, kurva. Kanu, hopte. Míste od sadicu máme asi 17 techniků. Ty Kanu je slabčak, že? On si hraje na... Ne? On si hraje na mistra, vole, v mikině, vole. Kdo? Kanu. V mikině jsem chtěl já. Moj mikině, co jsem si koupil. Já jsem chtěl. Ale v klidu, bo to... Kanu! Já, pičo. Všechny kundy tě budou normálně tak kouřit. Liza. Kouřit. Stačí Liza. Kouřit na YouTube. Kouřit na YouTube. Kouřit na YouTube. Bo máš novou mikinu. Hej. Liza. Mršula do pešula. Úplně na svíček. Hej, on ti navědomí. Hej. A Chanel, já vím, Chanel, ty víš, že? Tak bys pochopil. No jo, mladé vnitři. To bys pochopil, no. Kudy, šuli. Co bys dělal, Kuba ti řekne víc? Kdo? Kuba řekne, to bys musí rozdávat.